Dámy a pánové, jak můžete vidět, tak se tady trošku topím v krabicích a to není zdaleka všechno. Dneska nás totiž čeká opening přesných replik hraček Toy Story. Let's go! Jo, dámy a pánové, vítejte zpátky u nás na našem The Most Legendary kanále 90's Kiddo. Přesně tak, 90's Kiddo. Co já jsem miloval jako malej? Pokémony, animáky, Lego, prostě všechno, co se týče 90, jsem naprosto zbožňoval. Jak jsem říkal, animáky byly velkou součástí mýho dětství. No a jeden den jsem seděl u počítače a říkal jsem si, chtěl bych si objednat přesný repliky hraček Toy Story, protože Toy Story je můj oblíbený animák. Jako malej jsem ho naprosto zbožňoval a chtěl jsem si objednat přesný repliky hraček Toy Story, Woodyho, Zerga a všechny ostatní. Naštěstí jsem našel jeden jediný český e-shop, který tyhle oficiální Disney figurky prodává a podařilo se mi pro vás vyjednat 10% slevu, takže pokud chcete mít ve své sbírce přesný repliky hraček Toy Story, což je sen úplně každého kluka, přece úplně každého kluka, a nejenom kluka, i holky, Andy miluje Toy Story, tak jsem pro vás vyjednal 10% slevu. Odkaz na sekci Toy Story na serveru jimbo.cz máte dole v popisku videa. Odkaz vás odkáže přímo na celou sekci Toy Story, jsou tam úplně všechny figurky, na které si jenom vzpomenete, a nejenom to, všechny figurky jsou interaktivní, a to si dneska ukážeme, protože si 3 z nich rozbalíme, ukážeme si, jak fungují, ukážeme si, jak vypadají a hlavně se podíváme, jak spolu tyhle figurky mluví, protože jak už jsem říkal, jsou interaktivní, takže prostě spolu dokážou komunikovat, což je za mě úplně že epický, dámy a pánové, epický, takže nezapomeňte použít odkaz v popisku a použijte kód KIDO10 a dostanete 10% slevu na celou sekci Toy Story. No a my se jdeme podívat, jaký figurky to vlastně máme a tak dále. Tak, dámy a pánové, sahám pro první krabici. Všechny krabice, upozorňuji, jsou docela enormní. Jakože ty figurky jsou fakt velký. Jakože pro představu, tahle figurka má podle mě třeba 40 cm. Jakože fakt jako veliká. Když se podíváte, moje hlava je dost velká a tohle je minimálně 4x třeba. Takže krabice jsou fakt veliký. Protože bych si chtěl všechny ty originální krabice nechat ve své sbírce, protože nevím, jestli jsem to říkal, ale všechny figurky jsou zabalené v originálních krabicích přesně jako v animáku, což je za mě úplně že úplně sweet, tak jsem dneska výjimečně nevzal nůž na sýr, ale vzal jsem tady tenhle japonský sekáč, který je naprosto ostře nabroušený a přeřízne všechno, co se mu postaví do cesty. A jdeme si otevřít tady tuhle krásnou zásilku z e-shopu Jimbo.cz, kde mají jako jediní v celé České republice celou kolekci Toy Story figurek, jak už jsem zmiňoval. A jsem zvědavý a myslím si, že první figurka hnedka je Woody the Sheriff. Je to tady vidět vpředu. Já už to s dovolením tady roztrhám jak dáreček pod stromečkem. Jest, OK, dámy a pánové, OK. Tak tohle je super. Tak tohle je hodně v topu. Dámy a pánové, jakože takhle. Já jsem velký fanoušek Toy Story. Jakože velký fanoušek Toy Story. A tohle je pro mě, jakože úplně splněný dětský sen. Normálně každý malý dítě chce mít přece doma hračky Toy Story. Každý dítě chce mít doma Woodyho, Buzze. Ježíši Kriste. Tak, než se do hračky pustíme, tak jak vidíte na krabici, jak jsem zmiňoval, hračky jsou interaktivní, takže dokážou spolu i komunikovat. Vzadu máte ukázku dalších hraček, máte tady prostě nějaký popisek k tomu, to není až tak zajímavý přece. Jdeme se podívat na Woodyho, jdeme se vytáhnout, jdeme se vyzkoušet. A nebo víte co, uděláme to jinak. Otevřeme si i další dvě hračky, dáme si je na stůl a já je chci vidět vedle sebe v těch boxech. Tak, druhá krabice letí na stůl, dámy a pánové. Tohle je ta prostřední krabice, ta největší nás čeká úplně nakonec. Takže jsem zvědavý, co v téhle prostřední krabici jako najdeme. Musím říct, že to je krásně zabavený, je to fakt jak vánoční dárek. Je to jak vánoční dárek. Je to v několika papírech. Takže se nemůže stát, že by hračka byla jakkoliv poškozena, dámy a pánové. Jakkoliv, protože jak ten nůž krájí, jo. Já budu muset asi normálně náš The Most Legendary nůž na sýr jako nabrousit. By krájel minimálně stejně dobře a je to bas rakeťák. Dámy a pánové, je to bas rakeťák. Je to tady. Je tady bas rakeťák. Společně s Woody můžete mi říct, co je lepší. Můžete mi reálně říct, co je lepší. Než freaking bas rakeťák. Pojďte se, jak vypadá ten box, jo. Já vám to ukážu tady na té hlavní kameře, protože ten box je gigantický, dámy a pánové. To je úplně obr. Já nevím, jestli mě vůbec slyšíte nebo vidíte. Ale podívejte se, jak vypadá bas rakeťák. No tak tohle je úplně že epický. Má je ve své raketě. Originál box, skoro úplně stejná replika jako ve filmu. To video zase nemá hodinu, ale to zase nemá hodinu. Jdeme se podívat na poslední boxy. Tak, dámy a pánové, máme tady poslední třetí box. Největší ze všech tří boxů.
Já vzhledem k tomu, že už jsem otevřel dvě hračky, vím, co bude v tom třetím boxu. Já jsem chtěl samozřejmě, schválně si to uhodnete, napište mi do komentářů, co si myslíte, že je v tom posledním boxu. Já jsem chtěl mít i nějakého záporáka, takže už asi tušíte, o co půjde. V posledním boxu je totiž Zerg, dámy a pánové. V posledním boxu je obří, jakože reálně, fakt obrovská krabice, obrovská hračka, jakože gigantická. Já reálně budu muset přeskládat nějakou vitrínu, celý to přeorganizovat, abych to vůbec do té vitríny dostal. To je prostě úplně gigant, jo. Ale jak to vypadá. Extrémní, dámy a pánové, Zerg. Evil Emperor. Nechci, aby to vypadalo, že to přehrávám, protože to naprosto nepřehrávám. Já jsem celý svoje dětství snil o tom, že budu mít prostě doma Bazera Keťáka, Woodyho a Zerga. Prostě to je můj sen. Jdem si ho otevřít, jdem se na ně podívat. Naprosto vymazlený, vymakaný, naprosto detailní Bazera Keťák se všema featurekama, se všema vymoženostma, prostě tak, jak by Bazera Keťák měl vypadat a co vlastně umí. Jdeme se podívat, co umí. Já jsem se díval na nějaký openingy a vím, co mačkat prostě, aby nám ukázal to, co potřebujeme. Samozřejmě nebyl by to Bazera Keťák, kdyby tady vzadu neměl tlačítko na Karate Chop. Ten vypadá takhle, naprosto boží. Vpředu máme samozřejmě tlačítka, poslechneme si, co nám Baz chce říct. Buzz Lightyear, at your service. Everyone take cover. To infinity and beyond. It's a secret mission in uncharted space. Let's go! To je naprostá bomba. Takže všechny tři tlačítka vpředu jsou funkční. Samozřejmě, jak je vám úplně jasný, tak Buzzův laser i tady funguje, takže na jeho pravé ruce máme laser, ten spustíme tímto tlačítkem. Reálně, mi je 33 a hraju si tady s Bazem Raketákem, ale who gives a shit? Samozřejmě všechny klouby fungují, ruce fungují, nohy fungují, to je vám asi úplně jasný, ale to hlavní, na co čekáte, je tady vzadu, dámy a pánové. Máme tady samozřejmě Bazovy křídla a jenom pro porovnání. Já tady mám Baze Raketáka, který jsem si koupil před docela dávnou dobou. Měl jsem ho tady ve studiu vystavenýho, jenom ať vidíte ten velikostní rozdíl, jo? Tady tenhle Baze Raketák sice OK, vypadá docela přijatelně, ale nic neumí, nemá ani svoje klasické křídla. Zato tenhle Baz Raketák je naprostej raketák, doslova. Tímhle předním tlačítkem aktivujeme jeho zadní křídla. Sleduj. Do nekonečna. A ještě dál. Není to naprostá bomba, sledujte. Všechno bliká, všechno svítí. Samozřejmě v momentě, kdy sklopíme křídla zpátky, tak všechno zhasne. A v momentě, kdy je zase rozložíme, tak se všechno rozsvítí, je to naprostá pecka, je to totálně promakaný, podívejte se, jak to vypadá, ne? To je úplná bomba, tohle je sen každého kluka, každý kluk chce mít Baze Raketák. Tak, co nám ještě zbývá? Jeho helma, samozřejmě, jak jste nejspíš uhodli, jde vyklápět. Máme tady tlačítko a teď sledujte. Let's go, dále, let's go, prostě Baz Raketák. V plné kráse. No prostě naprostá bomba. Tak. To bychom měli Baze Raketáka, ale máme tady další krásné figurky, na které se musíme podívat. Jako další je tady přede mnou Woody. Ten je velmi jednoduchý, ten nemá samozřejmě tolik tlačítek, nemá tolik hejblátek, ale protože to je prostě Je to prostě Woody. Je to obří, nebo ne obří, ale prostě stejně velký, jak by měl být. A teď si poslechneme, co nám chce Woody říct. Já bych chtěl, mám botě chřestýše, prosím. Ještě jednou. Ne, ještě jednou. Ještě jednou. Musím říct, že má hodně hlášek. There is a snake in my boot. Prostě krásný, propracovaný Woody. Samozřejmě k němu máte i klasický Woodyho klobouk, který doufám bude držet. Jo. Takže takhle vypadá Woody. Naprosto promakaný, vymazlený, krásný Woody. Perfektní. Podívejte se na ten obličej. To je prostě krásná detailní figurka. Má na sobě prostě plátěnou vestu. To je prostě vymazaná figurka. Buzz, skvělej. Woody, perfektní. Teď jsem zvědavej, jak vypadá tady tenhle
šíleně obrovský zerg, jo. Obří zerg, dámy a pánové. Největší démon, který samozřejmě je hlavním protivníkem baze raketáka. Vypadá takhle, je to největší figurka, myslím si, že z celé série. Samozřejmě tahle série obsahuje mnohem víc figurek, ale já jsem chtěl tady tyhle tři. A tady tahle je podle mě, myslím si, že zerg je fakt jakože nejvyšší. Má samozřejmě svůj typický kanon, podívejte se, jak je veliký, ne? Vybavil ve střed tenisáky. Obří kanon vpředu, dámy a pánové, fakt jakože bombastický. Pojďte se zezadu, jo. Vymazlený zase, detailní, krásný zerg, jo. Úplně skvělej. Samozřejmě vám semka hodím krásný b-roll, kde si ukážeme všechny figurky, ukážeme si baze, ukážeme si zerga, ukážeme si Woodyho, jo. Tohle jenom tak jako, abyste viděli, co všechno s tím jde dělat, jo. Samozřejmě je pohyblivý, ze spodu má dokonce kolečka, takže si ho můžete tak hezky vozit po stole. No není to skvělý, dámy a pánové. No a vzadu, samozřejmě, máme tady tohle červený tlačítko, který samozřejmě spouští střelbu. A podívejte se na ten detail, pojďte se vzadu, jo. Bomba. A vpředu máme tlačítko, který když zmáčknu, tak check this out. Skvělý, dámy a pánové, není to skvělý. Mě by zajímalo teďka, OK, mám tady těch figurek víc, jo. Mě by zajímalo, jak jedna bude detekovat druhou. Já to jdu schválně vyzkoušet. Dejte mi chviličku, já zjistím, jak to funguje, jo. Na každé figurce máte takový button, takové tlačítko, a které když přepnete do pozice, a teď si myslím, že to je do pozice této. To? No prostě jednoduše, musíte mít všechny figurky zaplé do polohy 1 a figurky si můžou spolu vykládat, prostě podívejte se, sledujte, jo, sledujte. Naprostá bomba, dámy a pánové, naprostá bomba. Jdeme se pojat na B-roll, jak vypadají z detailu tyhle figurky. Jakože takhle, jsem z toho extrémně nadšený. Pokud jste fanoušci Toy Story, pokud máte rádi animáky Toy Story, což věřím, že většina z vás miluje, protože já je miluju, a pokud máte rádi moje videa, máte rádi mě, tak věřím, že se vám líbí to stejné, co se líbí mě, a tyhle Toy Story figurky jsou jakože totální must have. Jakože lepší figurky podle mě neseženete, tohle jsou oficiální Toy Story Disney figurky přímo od Disney. Máte tady vlastně u každé figurky někde jsem to viděl. Máte vyloženě logo Disney Pixar, takže tohle jsou ofiko figurky, které se prodávají jako v Disney storech. Takže jediný e-shop, který u nás díky bohu je má, je Jimbo.cz. Odkaz máte dole v popisku videa. Nezapomeňte použít kód KIDO10, abyste dostali 10% slevu na celou sekci Toy Story. Já jsem z toho nadšenej, já si jdu vystavit do vitríny, určitě vám ještě ukážu, jak to ve vitríně vypadá. A je to naprostá bomba. OK, díky moc za pozornost. Já doufám, že se vám tohle netradiční videjko líbilo. Já jsem si říkal, že s váma sdílím všechno, a protože jsem na IT Skido, tak jsem s váma chtěl sdílet i tohle. Tohle je pro mě čirá radost a splněný dětský sen, dámy a pánové. Takže díky moc za pozornost a do nekonečna a ještě dál.